Je tady pan Odvárka? Je. Tak můžeme začít. Dámy a pánové, našimi prvními hosty jsou Michal Suchánek, Richard Genzer, Ondřej Sokol, Partička. Partička, pánové se právě vrátili z Londýna, to se mi líbí, že už ty premiéry českých filmů začínají mít takový světový formát trošku, že to není takový umouněný jako dřív. No, ještě jsem koukal, že tam byl pravý Harrelson, Woody Harrelson, že jo? Na rozdíl od toho Kerryho falešného na českých lvech, tak vy jste tam měli pravý. Tomu to někdo překládal, nevíte, nebo to mělo titulky? Ten film měl titulky. Jo, no. Jo, čili on to viděl v angličtině. No, no. No a jaký to bylo v Londýně, taková česká premiéra, to není tak obvyklý. Není, ale já si myslím, že kdyby to bylo v 86., že bych byl z toho nadšenej víc, jako. To určitě, taky jsi byl mladší. No, ty bys byl celkově, jako, takovej nadšenější. No, a co vy, pán, co jste tomu říkali? Tak je to pěkný, ne takový speciální. Vy jste tam měli ještě vystoupení přece, jo? Jste tam měli ještě vystoupení v Manchesteru a v Londýně a no. Já jsem tam vlastně 3 dny mlčel. Jo. Já nemůžu anglicky, takže já jsem furt, jako... No, tak hráli jste pro český publikum, pro krajany, ne? No to ano, proto, no. Proto to bylo jako rychlejší. No ale oni bývají dobrý publikum. Jo. Že jo? A nemlčel se, když jsi mluvil s Harrelsonem? A no. On o tom neví možná. To je, ale, to on je... o tom neví ani jeden, si myslím. Jo, ani Harrelson. No ne, tak na druhou stranu premiéra v Londýně, to zní už tak světově. Je to taky zvláštnost, že vás takhle obsadí do filmu? Co jste tomu říkali? Že vás obsadí do filmu, který nebyl psaný pro vás. Že jako to je vlastně, společně, ne no, vůbec jako... Ne, jako že vás vůbec obsadí, ne, to mě zase tak nezarazilo, ale... No, teda, ne, u všech, ale... No. Ne, ale že to nebylo psaný pro Partičku a přitom byla obsazená Partička, nebo všichni tři, tak to je taky taková zvláštnost. Tak vám to upravili trošku? Ne, myslím, že ne, že, no. Že tam... Tak to je přepis Michalovy nějaký knížky, takže tam... Se nic neupravovalo, myslím, že pro nás to bylo dobrý, nebo zajímavý, nebo výhodný v tom, že se známe, že cestou na natáčení se můžeme nějakým způsobem bavit v maskérně. No ne, tak takže ono to samotní hraní ani... Já bych mal, ono to jako, když to zjednoduším, ten obsah, nerad bych to prozrazoval, tak je to o tom, že vlastně všichni tři, když si koukali po krásný krajinový, že jo, no, vy s ní pak teda máte dítě, ale taky to nějak nedopadne. Neklapne to úplně. Neklapne to úplně. A tak to taky se... úplně neklapne, jo. No, ale tak to vám mohlo jít dobře, ne? Myslíš to, že to neklaplo, nebo jako to s ní... No, taková ta marná touha to chlapu mít vždycky dobře vyjádřit, jako... Mě to neklaplo už taky jednou, takže taky já jsem zvyklý. No ne, ale tak podívejte, ten váš princip Partičky je, že vy vlastně jste schopný vyjádřit cokoliv, tak já jsem si říkal, že než bychom se tady bavili jak nějaký starobní mládenci, tak bychom to mohli použít, jak se k tomu připojil. No. Že byste jako odehráli obsah toho filmu, a ne tak, aby jsme neodradili ty lidi. Ano. A já bych byl ochotný vám dělat tu krajinovou. Jako. Takže je dost možný, že by mi to tentokrát vyšlo. Máš šanci. Mohli bychom to ještě prohodit, protože já pokud vím, tak tam v tom filmu, ono je to, Ondřej s ní žije, ale není to šťastný, má s ní dítě, ty jsi nějak vyhořel úplně, že jo? No. A já vy jsem... tam rodíte, ale přitom zase jste skrytý homosexuál, nebo co? Je to zvláštní kombinace gynekolog a skrytý homosexuál, ale já se komu nedivím, jako když je furt v práci a vidí takový strašný věci, takže se jako hodí na druhou stranu. Já bych udělal tu změnu jenom v tom, že třeba nakonec bych si jako krajinová třeba vybral tebe, Michal, jako jsi nejhezčí. No, jo. Tak dobře, tak já udělám krajinovou a... Dáme, jako slovně vyjádříme ten film. Já jenom, že při té scéně, při tom porodu nebylo moc slov, ale to bych si rád... Ale porod tady dělat nebudem. To je zajímavá scéna, ale zrovna z toho filmu. No ale já už jsem odrodila blbečku. Aha. No. Hele, promiň, ale ještě, aby mi tohle nevyšlo, ty vole. To, jako ještě, aby ty jsi mě odmítla takhle, to.
Takhle jsi žvanil už na škole, ale všichni jsme věděli, že jen kecáš. Ondřej, podívej, Ondřej, ten se mnou má dítě a měl by další, kdyby chtěl. Ale v tom filmu je jedna taková scéna, co si já s ní vybavuju. Jsme takhle seděli. S Krajinovou? No. Někde držel. Jsem... Můžeme to dělat jenom v náznaku. No tak dobře, jestli se ti to líb hraje. Já chápu, že když jsem si vzal tohle, tak... Je to samozřejmě těžké dívat se ti přitom do očí, ale... Jo. Tam byla skutečně věta... Opravdu jsi to nikdy nedělala sama? Myslíš, jako hrabala zahradu? Takže ty se nedepiluješ, když říkáš hrabala zahradu. Na mě neroste to, co na tobě, víš? Já jsem Krajinová. Ty seš, jo. No. A co ty, prasáku? Já tam s ní v podstatě jako se k ní moc nedostal jenom při tom porodu. Myslím, že Honza chce, aby už si na ní mluvil jako na Simonu. Na Krajinovou. To jsme mu tam museli říkat furt, teď už hraješ. Jo, takhle. Když má tohle na hlavě, Maria, jak si můžete Simona spolupracovat? Ale on je zvyklý, my jsme ho takhle vedli u toho filmu. Vy ho tam dokopete a on pak je dobrý. No. Co no, ty vole. Dokopeme ho. Tak co ty, prasáku? To jsem řekl schválně, jako za Krajinovou. Jsi hezká, Simono. To vím. Jak si... Vole, já si nevím to ty věty. Jak se máš? Děkuju, dobře. Ty jsi naposledy hrabala zahradu, Simčo. Loni na podzim, Michal byl u toho. Je to samej krtinec, víš? Je to samej krtinec, co? Ale to je... To je ty vole holka, která se ti líbí a ty s ní budeš dělat. To jsou mý krtinec. Ne, ale podívej, on mu trošku napovídá Ondřej, on o té zahradě taky něco. No. Ondřej, vzpomínáš někdy na zahradu? Vzpomínám. A je na toho našeho malého krtka. Jinak je to. No. Já vzpomínám na toho tvýho bobra. Ty seš hned na podlaze, jako vždycky. Michale, ale mě to nepřipadalo. Víš, co je zajímavé, že když jste byli mladý, tak jsi byl nejvošklivější a teď jsi nejhezčí. Či myslíš, že to může být? Teď mluví jako Simona nebo jako Krále? Jakmile se mi někdo z vás líbí, je to vždycky Krajinová. Ty tak smyslně přitom přivíráš oči. Ty to neříkám jako... A víš, proč možná, že jsi zhesknul, jak jsi zestárnul? Nevím. Protože jsi takový roztomilej, jako. To jsi nebejval, dokud jsi byl mužnej. Krajinová. No. Tak co, kluci? Co spolu vyvedeme? To je... Prděli, to, je to strašný. Ty se nevidíš, jak vypadáš. Jasně, no, vypadám dobře. Tak je to nějaký velký rozdíl od Krajinový? Nos trošku, hele. Jinak jsme dobře, ale tak jako vy, kdybyste měli hrát ty úspěšný, tak vidíš, že to byste nemohli, že? Proto jsme to musíme, myslím, že ho musíme co nejdýl udržet v té paruce. Myslím, že ty lidi, kteří jdou kolem té televize, najednou to zahlídnou, nechápu. Ne, ale tak hrajte, že jste se mnou jako úspěšný. Jako všichni tři najednou. Jsem řekl a moc se rozekl. Já si nebudu dobrý herec. Mně to fakt moc nejde. Nejde. A ten si jenom protahuje nos, tak jako chřípí. Já ti chci být podobnej, tak jako mám furt takhle. Jako, že by si ho protáhl. No, jako mě to a ona má taky takovou jako tu. No a jak se s ní hrálo s Krajinovou, dobře? Já myslím, že dobře. Dobře. No. Jo. Tak Ondřej jsi měl nejvíc asi, ne? No, ku podivu ne. Myslím, že oni tam toho měli víc ní než já. My jsme na sebe jenom protivní celý film. Jo, vy vlastně máte... Páč, ono už to úplně neklape, jo, když to neklape, jo, to je tohle. Nám to tam klape s ní, protože já jsem její údržbář, takže jako ona se mnou musí jako komunikovat. Jo. No tak já jsem z toho tady posledně viděl ukázku, dneska si můžeme dát taky. My jsme tady, když tady byla ona hostem, tak jsme se dívali na kousek. Asi to jsou tam mě v tom trošku vedro. Škoda. Ale můžu si to kdykoliv nasadit, když budete potřebovat. Ty jsi vypadal jako ty fréři, jak unesli to letadlo v tom majoru Zemanovi.
tady většina lidí neznal. Se tím musíme přiznat, že samozřejmě dneska večer s Jeffem hájí na barvě skvěl, protože jsme si přáli, aby se našel dívku, která by ho ocenila. Prostě holku, která by mu zvedla sebevědomí, protože Skipy je prostě nesmělý gynekolog. Ačkoliv to zní absurdně, jako třeba tichý dělostřelec, no, rozvážný cholerik. Vy jste vás chytrý jak rádia. Nech toho. Kdyby se mě z nějakého důvodu, z jakého zeptala na Jeffa, budu o něm mluvit úplně stejně objektivně, že to je homosexuál a zoofil. Tak to přehnal. Homosexuál nejsem. Vybíjená. V kinech od 12. března. No a vy toho máte dost už, ne? My už toho máme dost. Ne, že vám stačí partička, teďko film ještě, tak ono dokonce bude potřeba, abyste si trošku od toho zarelaxovali. No nám nabídli jako ještě teď dokonce jeden film, kterým bychom měli hrát. My zase? Tak naštěstí jsme to stačili podepsat dřív, než jsme vyjeli s tímhle filmem, takže už z toho nebudou moc ustoupit. Ustoupit, jo. I když teď uvidějí, jak hrajeme, že jo. A co to je, Tři mušketýři nebo co? Myslím, žánrově neprozrazovat, ale jako tak. No, tak je to takovej film, jmenuje se to Nabíjená, je to spíš takovýho lehčího žánru. Je to spíš lehčí? Je to spíš takový jako... No a tak to už ten název dává najevo, že to je úplně z druhé strany než tohle. No, no, no. Já hraju v podstatě stejnou roli jako v té Nabíjené. No, no tak už není skrytej. No, že? Není, no. Tam už je doma je slečeno. A ten už je to. A dokonce Richard tam nemusí ani jít, oni to tam nafrkají z tohohle, ne? Že se tam dají ty záběry, co se tady nehodili, takže by se poslali tam. Ale tak já to znám, ono člověk pak někdy potřebuje si trošku odpočnout, protože on je to ohromný nápor na hlavu, že? Když je to furt ve třech nebo v pěti. Ale nás to, Honzo, prostě baví. Fakt, no, když je to před lidma, tak jo. Že to furt jako je, že furt ta partička někam sní, je to něco, že na nás to prostě doteď pořád. Ano, jako a to, protože to je před lidma, to chápu. Co je před lidma, je svatý, že jo? No, myslím, tak já nevím, jestli by mě bratři Karamazovi bavili před lidma tak, jako mě baví partička zase. No, to je tvůj problém, ale kdyby jsi se upravil tady s Ondřejem, on by ti s toho udělal trošku partičku. Abych asi česal. Aby ti to sedlo. Richard by v tom hrát nemohl, to je jasný. Ale... No, bratr a sestra Karamazovi. No, ale anebo tři Karamazovi byste mohli hrát. A oni možná, je možný, že to vyvolá takovou reakci, že vám budou nabízet všechno ve třech. Já ti to pak vysvětlím. Tak já neuhod ani Karamazov. No ale nemá to pak na vás dopad, že když máte hrát s někým jiným, že s tím máte problém? Nemá? No, já musím říct, že pro mě má trochu. Jo. No. Ale tak já zase jako nehraju takhle nikde právě proto, že... No a Richardovi je to jedno, ne? Je to já, to v podstatě jako všecko jako... Na to jeho hraní, A vy jste se... Já jsem jen tak prohnout někam. Hele, vy jste se teď vracil do Drákuly, nebo co? Ano, do Drákuly, že... po 20 letech. A co jste tam dělal? Tu roli, kterou jsem dělal předtím, před 20 lety. Role, ano, taneční role, já dělám taneční roli. Já jsem se vrátil ke kořenům. A vy jste tam tančil teďko? Ano. Tancoval jsem tam to, co jsem tancoval před 20 lety. Je obdivuhodný, že teda ještě pořád můžete tančit, jak říkáte. Můžu, ale jenom ten úsek, jakoby. A když je dvojáček, tak je to potom už jako samozřejmě večer, už je to takový jako línější. A bylo by troufalý, kdybych chtěl malou ukázku toho tance? Kvůli nedůvěře. Oprávněné nedůvěře, páč mi taky tyhle. Malé jako, jenom za důvěru jako. Já myslím, že tě dostanu do úzkých teďka, jo. Ale on v tom i zpívá při tom tancování. Takže, jako, myslím, že tyhle ty normální kuci to ani nebudou znát, ten kus toho Drákuly, no. To oni neznají ani hůlku už, tyhle ty, takže ono to je... On žije ještě? Jo, jo, jo. Jo. No, samozřejmě je nás tam míň a míň z toho jako prvního obsazení. No. No to je ale normální. To tak je, no. To je ohromný, že tam jsou ještě nějaký lidi z prvního obsazení, jo. Já. No. To jsem si myslel. Ale byl byste jako nekousíček, jako opravdu. Byl, co? Já totiž nějak tomu pořád nemůžu věřit. A taky mě zajímá, čemu říkáte tanec vlastně, no. Psal jste svižně teď. Kdybych to měl jako předvést.
Tady někde, tak, kde se vám to tak nejlíp udělá? Nebudete mít takový drákulovský pocit, no. Chcete doprovod nějaký nebo něco? Ne, já to nemůžu dělat ve dvojici. Ne, já bych se hudební. Nějakou hudbu chceš? Já hudbu neposlouchám, když zpívám. Jo, takhle, takže jo, jako já vám něco řeknu. On je opravdu úplně v úzkých teďka. To právě to sedne. Ale on je opravdu v úzkých. Není. Tak může, já ti říkám, že je. Dobře, můžete kuci hrát. Ale co mají hrát? Co mají hrát, že... Richarde? Pro ně je důležitý vědět, co je to muzikál, hrát. Vole, hudbu, ne? Ty muzikál, ale chceš něco rychlejšího, asi ne? Počkej. Takhle. A zpívej, když to. Přijď mi, Lucene, máš za prvé, vole, poslouchej! Teď se mě zbrdili se! Ne, vole, poslouchej mě! Mám jiný boty, vole! Mám jiný oblečení! Ne, jiná hudba, vole! Jsou tam jiný lidi! Tam jsou hrboli a oni tam, tam jsou ty krtince zase! Ale no, dobrý to, to bylo. Já dobrý. Si myslím, že toho jako nebylo to. Nebylo to úplně dobrý. Ono, ale... No, ne, jsme... dobrý to bylo. A kdybys nemohl, tak zavolej, já to skočím. Michal Suchánek, Richard Genzer, Ondřej Sokol.